K násilnému trestnému činu došlo v Olomouci v pátek večer. Muž si počkal, až v herně nikdo nebude, pak vstoupil dovnitř a namířil na obsluhu revolver. Dožadoval se vydání peněz s pohruškou, že zbraň bez váhání použije. Žena na jeho požadavek nepřistoupila a v zápětí muž naprosto cíleně a chladnokrevně vystřelil a zasáhl jí do hlavy. Poté utekl, aniž by něco uloupil. Policie nasadila všechny síly a za 3 hodiny zločince zadržela v Olomouci na vlakovém nádraží. Pachatelem je 72letý muž. Jedná se o, myslím, že můžu říct, nebezpečného recidivistu, který byl v minulosti mnohokrát odsouzen, mimo jiné i za závažnou násilnou trestnou činnost. A ve svém rejstříku má i vraždu v roce 1983. Ve vězení si odseděl 48 let, trvalé bydliště má v Přerově. 57letá baramanka je podle policie v kritickém stavu v nemocnici. Starého muže asi podcenila, že je schopen vraždit a jednala s ním po dobrém. Za to si vysloužila kulku do hlavy. Důkazně je naprosto nespochybnitelné, že to byl on, tam nemáme nejmenší pochyby. To je jednoznačné z toho, že jsme to nakousli z toho videozáznamu, který z toho místa máme. Že jde naprosto chladnokrevnou vraždu. To je popravo. Recidivista už je ve vazbě za trestný čin vraždy ve stádiu pokusu. Hrozí mu 15 až 20 let vězení i výjimečný trest doživotí. Jediné, k čemu se přiznal, že střílel, ale samozřejmě ty okolnosti popisuje úplně jinak, než jak jsou známy nám z výpovědí svědků a z ostatního ošetření, které bylo prováděno na místě. Kriminalisté v této souvislosti varují, pokud na vás někdo vytáhne zbraň, nespoléhejte na vlastní úsudek, ale počítejte s nejhorším a podle toho se zachovejte. A vidíte sami, že není rozhodující, jestli proti vám stojí nemohoucí starý muž, nebo jestli proti vám stojí zdatný 30letý pachatel, ze kterého agresivita přímo sála. To nebezpečí je tam vždy a je vždy velmi reálné. Milan Brauner, televize Morava.